chybu může udělat každý. Jenže když ji udělá brankář ve fotbale, je to prostě skoro vždycky pořádně znát. A právě na největší chyby fotbalových brankářů se podíváme v dnešní reakci. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa. Reakce vás poslední dobou celkem bavily, takže bych byl moc rád, kdybyste pro tu dnešní dali 2500 lajků. Nezapomeňte dát odběr tomuto kanálu, pokud ještě neodebíráte. A odběr můžete dát i kanálu TKHD nebo TKHD, kde jsme právě Incredible Goalkeeper Mistakes in Football objevili a podíváme se na tady tohleto video. Jejda, tenhle moment moc dobře znám. Willy Caballero, myslím, že to bylo na mistrovství světa 2018, když proti Chorvatsku mu fakt nesedl míč, tohle vám udělá golman ve FIFA, když nehrajete a necháte mu balon v ruce, tak zhruba takhle dobře to vykopne, no, tak to se povedlo Willymu a reakce, no, pochopitelná. I jeho, i lavičky. Tohle je Kepa a tohle je sakra známý moment. Proč mi to děláte? Proč mi tam dáváte tu Chelsea a tady zrovna Arrizabalogovu chybu? Ach jo. Ale tady to jako do jisté míry se to dá pochopit. Samozřejmě, že je to obrovská chyba, ale tady, když se na to podíváme, tak on prostě sledoval tady před sebou Jorginha. Je to teda doufám, že to poznám z tohohle záběru. A prostě se vůbec nesoustředil na tu pravou stranu, což je samozřejmě jeho chyba a poslal to Manému přímo na nožičku. No a šup. Ne, takhle Kepu známe dobře. Co pak máme? Je, ale tak tohle je hodně pech teda. Ten odskok míče byl fakt šílený. Tady se nedivím, že to golman neměl, protože podívejte se na to, jak to sklouzlo po tom trávníku. Samozřejmě, že si to má golman pohlídat, ale tady to prostě bylo krásně vidět, jak se ten míč jako fakt extrémně svezl. Ještě si dáme tenhle záběr, není úplně ideální, ale dáme si ten další. Tady prostě ten odskok byl fakt strašně rychlý do výšky. Takhle vám míč prostě v 99% jako situací, které ten golman už určitě řešil, neodskočí, ale teď se to prostě bohužel stalo. Zrovna byl v tom výběhu tak, že ho to přeletělo a snadný gol pro soupeře. Tohle je spíš smůla, ale chyba to rozhodně je. No a tady? Ježiš, manko, tak to jsem ještě neviděl. Brankář to neměl, on to asi nebyl gol teda, ale tohle miňolet, jako jak se mu to stalo? Byl to miňolet? Myslím si, že podle toho vzdáleného záběru se mi to zdalo. Ne, jo, je to miňolet. Sluníčko, aha, tak to už dává smysl. Podle toho záběru bylo asi jasné, že on se podíval do slunce a tady to prostě podběhl. Tady ho ještě vlastně spoluhráč jako fakt zachránil na poslední chvíli, ale bohužel to odlavičkoval přímo k protihráči a tady už samozřejmě brankář ani nikdo jiný zasáhnout nemohl, ale jako i přes to slunce tohle je fakt jako banální chyba, no. Bohužel pro něj tohle byla fakt hloupá chybička, ale chápu, to slunce vás dokáže jako osvítit, nevidíte, proto někteří golmani nosí kšiltovku a tenhle ten moment je dokonce z finále mistrovství světa. Jo, když někdy uděláte chybu na vesnici, tak si vemte, že tohle se stalo ve finále mistrovství světa, pravda za stavu 4-1, ale stejně Joris udělal takovou minelu. No, tahle je taky výborná. Oh no, nejsem si jistý, jestli to nebyl Leno dokonce ještě. Ne, je to Hrádecký, kterému takhle prostě se nepovedlo odkop, takovéto situace asi všichni známe. No, tady tenhle moment jsme nějakém jiném videu měli a tohle snad musel mít ten golman vsazené. Protože na třikrát jako takhle netrefit míč, on si ho přiťukl tou levačkou a kopnul si ho do branky. Tohle snad musel udělat schválně. Vypadá tak komicky, ale úplně chápu, jak se cítí, no. A tady tenhle moment je památný. U toho se golman zranil. Nejsem si úplně jistý, co to bylo za nároďák, dokonce jsem ten zápas viděl, bylo to na Afkonu a on prostě tím nárazem, a to je taky i tím, že ten terén tam prostě byl špatný, jo? Tohle by se asi na lepším trávníku nestalo, prostě by ten golman jako doklouzal s tím míčem náručí a bohužel tady udělal chybičku a věnoval tak soupeři gól. Dokonce si nejsem jistý, jestli náhodou tahle repre pak nemusela v jednom zápase hrát jako bez golmana, že chytal hráč, jo, tam se to stalo i kvůli covidu. A tohle bylo nepříjemné zranění. On potom měl zraněné koleno, to si pamatuju, že už pak další zápasy nechytal. Fakt si stojím za tím, že tohle nebyla tak jako z velké části jeho chyba, že prostě ten trávník ho tady zradil a prostě místo toho, aby se po něm sklouzl, tak se mu tam zarylo koleno, proto ten míč pustil. Ale jako chyba to je, chyba to samozřejmě je. Pak máme tady, ježišmarja, tohle je známý moment. Brankář se šel prostě napít, nesledoval vůbec hru a Mark Flecken takhle hloupě, to ještě když vidíte, jak stojí v té bráně, takový gol dostat, oh yeah, Co máme tady? A Kalabiškovinka. Kalabiškovinka, známá věc, zůstanete stát za golmanem, ten si toho nevšimne. Jednoduše seberete míč, přihráváte protihráči, teda pardon, spoluhráči a je to vyřešené. Jan Liška Kalabiška to udělal nedávno v české lize, tady to vidíme asi pravděpodobně v Japonsku. Je Dubravka. Martin Dubravka, Euro 2021 tuším. Bohužel pro něj takovýto laciný gól Slovensku
Oh, tohle se Decheovi jaký moc nepovedlo, no, stane se. Myslím, že Deche a podobných srandiček udělal za svou kariéru víc, ale to samozřejmě skoro všichni top golmani prostě jednou za čas takhle selžou. A co se tady děje? Je, tak tohle vypadá fakt vtipně, no. Jak se tam plácl, chudák. Tohle je asi Atletico Madrid a přihrávka domů Onanu, ale, tak to bylo, jak si myslel jsem, že to je Atletico, ale jak vidím v bráně Onanu, že to je Onana. Že se nepletu. Asi ne. Ne, tak to nebyl Onana, nebyl. Tak to je PSV, tak dresy jsem trefil, no, tohle je známý moment, myslím, že jsme ho i v nějakém jiném videu měli. Mladý golman, neskušený, Mile Svilar, který proti Manchester United dostal takovýto gol. Vím, že to byl jediný gol tehdy zápasu, bylo mi ho strašně líto toho kluka, protože fakt jako mladíčký borec, myslím, že mu bylo v tu dobu nějakých 18, možná 19 let. Ale tady musíš jako pochválit toho hráče. Nevím, jestli jsme to tady také náhodou někdy neměli, ale tady jako takhle pohotově zareagovat, to zase klobouk dolů, protože tady to golman jako v uvozovkách myslel dobře, že tady by se ten hráč prostě dostat neměl, ale dostal. Tady... Tohle vypadá komicky, ale dost pravděpodobně. Aha, ne, já jsem myslel, že za ním byl protihráč, že za ním byl spoluhráč a Kameny to takhle trefil, jo? Je to on? Je to on. Ale nějaká Premier League, Arsenal a Lenův hodně, hodně smolný moment. Srazil si ten míč o nohu. To se občas golmanům stává z toho úhlu, že tam prostě jdeš a nedostaneš tam ty ruce první a pak se ti to o nohu nebo nějakou jinou část těla... Nepodaří, no. Tady se ti zase nemusí vždycky podařit odkopnout správně míč, no. Skočil mu, jednoduché pro soupeře, prázdná brána. Mě vždycky golmanu líto, protože děje se Jan Oblak, takový topový golman dostal takovýhle hloupý gol, ale to je prostě moment, kdy si to strašně špatně odhaduje. Ten míč prostě letí dlouho, musíš na to rychle reagovat a vidíte, že spoluhráči z toho nedělají vědu, protože zrovna Oblak je golman, který prostě spoustu takových chyb napraví. No, tohle je také takové nešťastné. Ach, chudák, no. Něco podobného se stalo i Petru Čechovi na Euro 2.8. Tohle je přesně to, no. Karius, zase Bešiktaš. Jsem si jistý, jestli to nedostal náhodou proti Slovanu Bratislava, ten gol, by mi to sedělo podle těch dresů. To si pamatuju, že jsem to viděl. Uganda, Kenya. Tyjo, ale tady si nejsem jistý, podle mě tohle není už chyba golmana, popravdě, tohle je podle mě chyba rozhodčího, protože nedávno jsem se na to pravidlo díval a pokud se nemýlím, to zkusím to trefit, a brankář ten míč drží mezi rukama, a což tady vidíme, že ho měl, jo, to, tady určitě ta milisekunda mezi tím momentem, kdy toho hráč kope, by měla znamenat, že ten golman ten míč sevřel mezi rukama, tak v ten moment má míč pod kontrolou a nemělo by se tohle stát, a tohle by se taky Decheovi stávat nemělo, no. Bohužel. Tohle občas pramení taky ta chyba z toho, že ten míč chceš prostě chytit, že nechceš ten míč vyrážet, že ho chceš prostě podržet a už si myslíš, že ho máš a nemáš. Je Kalabiškovinka, podívej se, já vím, že to udělalo spoustu hráčů už, ale já prostě to mám teďka zažité s tím Honzou Kalabiškou, no, tohle bylo taky zajímavé. No to je zase ten styl hry, Manu Neuer prostě chodí do spoustu takových situací a jednou za čas prostě musí přijít to, že mu to nevyjde. To prostě zákonitě jednou za čas musí přijít takový moment, kdy prostě uděláš v takových výbezích chybu a taky občas uděláš chybu při zpracování, jako teďka Thibaut Courtois. V takovémto sestřihu, kde jsou chyby golmanu, prostě nacházíme ty největší jména, jo, držitele trofejí, mistry světa, všechno možné, že jo, ale prostě ono se to prostě občas stane takovým hráčům. A opět tady máme Kalabiškovinku, těch je tu moc, no. Jsem říkal, že tohle je docela klasická situace, která se občas prostě stane asi v každé soutěži. Protože ti nezařvou spoluhráči, ty se nepodíváš a myslím si, že jakmile se to golmanovi stane jednou, že už v životě ten míč takhle nehodí na zem, bez toho, aniž by se podíval. Tohle už ovšem je ale umění svým způsobem, protože takhle hezky to špatně trefit, to už musíš mít fakt jako smůlu a trošku talentu. Taky přihrávka malá domů, špatný odskok míče, Bernd Leno a Bayer Leverkusen dostává gól. No to... Tady vidíte, že ten míč fakt jako skočil před ní. Neříkám, že to není jeho chyba, ale tady to půjde krásně vidět ještě jednou. Tady prostě ten míč strašně odskočil. Vidíte, že nejede po trávníku, jako jel celou dobu, ale prostě odskočil a kvůli tomu ho netrefil. Samozřejmě tím pádem jako mohl tam jít jinak, ale tohle prostě jako to je souhra dvou věcí. Je to vaše chyba, trošku tu situaci podceníte, ale zároveň prostě vám nepomůže terén. I tak jako teď. Ale tady tohle už je jako kam to vlastně chceš hrát takový míč, jo? Tady mi vůbec nepřichází, jako asi to chtěl dát tomu spoluhráči napravo, ale tady mi přijde nelogické to vůbec takhle hrát, jo. Golmani to kolikrát chtí prostě jenom čistě odkopnout, že jo, ale OK, Ederson, ale tohle tady stihl, ne? Ale je to známý moment, no, tady tohleto.
ale že to chceš prostě odkopnout a netrefíš, to se stane, ale tady mi ten hráč přišel, že to úplně zbytečně složitě hrál. Ou, ale tady to je, toto je smolný gól, tady prostě ten míč spadl dřív, než on čekal, že spadne, no. To si myslím, že on počítal s tím, že doletí přímo jemu do rukou a ono ne. A Strakošovi tady zase nevyšla ta věc, o které jsem mluvil. To je vysoký míč, prostě špatný odhad. Chceš to plácnout nad branku a sveze se ti to, no. Ono je kolikrát taky problém, říkám, že to vyrážíš takhle. Když prostě chceš si být jistý, tak to je lepší boxovat většinou ty míče, no. Jejda, ale tak tohle byla fakt smůla. Mu to prodloužil možná vlastní spoluhráč, nebo to šlo čistě. On to k té tyči chtěl zachránit a bohužel se mu to odrazoval do ruky dokonce, ani ne do těla. Tohle byla čínská liga, jak to sleduju podle zápisu. No a tady tohle je Mendyho chybička proti Realu Madrid, což je velká škoda z tohoto zápasu. To byla velká škoda tehdy, no. To Chelsea potom i na Realu předvedla dobrý výkon a nakonec Real byl ten, kdo slavil Ligu mistrů. Myslím, že tahle chyba Mendy mu dost možná ukončila kariéru v Chelsea a ukončila i dnešní video. Čekal jsem tady Kariuse, ale byl tady v trošku jiný moment, než jsem si myslel, že to bude. Každopádně jsme si prohlédli několik velice zajímavých chyb golmanů. Jak už jsem říkal, prostě se to stává. Stává se to těm nejlepším, to jsme viděli i v tomhle videu, že tady byli nejlepší golmani světa a stejně udělali prostě minelou základní chybu a potopili svůj tým v mnoha případech. Na druhou stranu je třeba si vždycky říct, že většinou toho vyváží tolik, že pochytají tolik střel za tu sezónu, že vlastně ta jedna chyba nemusí být jako ten největší problém, ale kolikrát je rozhodující. A to se občas prostě stane. Celou sezónu máš fantastickou a pak uděláš prostě jednu chybu, za kterou se ti lidé zapamatují, což je třeba případ právě pana Kariuse, který prostě si, dá se říct, zničil kariéru finálem Ligy mistrů. Já doufám, že tohle video nezničí kariéru mě. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak dejte určitě palec nahoru a dejte odběr tomuhle kanálu, pokud ho ještě neodebíráte. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.